Takže ahoj, po dlouhé době jsem konečně zase u vody, přešla zima, teď už je jaro a já jsem teďka byl ve Vyškově na kurzu základní přípravy, kde jsem se zdržel skoro měsíc a půl a teďka jsem konečně zase u vody. Takže je to moje první vycházka tohoto roku a já jsem si vybral místo, který mám vyzkoušený, kde většinou se mi něco podařilo a jsem na přehradě. Mám nový stojan, mám nový podběrák, takže jsem upgradeoval nějaké vybavení a jdu zkusit, jestli dneska něco půjde. Je docela chladno, voda je taky ještě studená, takže to asi nebude nic moc. Každopádně už přišly 2 cejni a nějaký ťukance tam ještě taky byly, takže uvidíme, třeba něco přijde. Na tu chladnou vodu jsem dal to nejklasičtější, co může být. Takže mám tady česnekovou směs, mám tady tu metodovou, která už je vlastně ready to use. Takže by měla být hnedka připravená, každopádně jsem to ještě trochu dovlhčoval, protože mě to přišlo suchý. A na háčku mám všemi opěvovaný beast carb česnek. A ti cejni na to přišli, takže uvidíme, jestli přijdou další, anebo třeba nějaký kapřík. Tak, zasekl jsem do prázdna a hnedka potom přišel záběr. Já mám tady feederový prut, protože ten druhý kaprářský se mě rozbil. Tohle to vypadá, že by mohlo být něco lepšího. Nevím, jestli je to úplně kapr, každopádně ohýbá se to dost. Ale on ten feeder, že jo, ten jako zkresluje. Jede mě po druhý prut. Ale ještě ho nevzal naštěstí. Tak no, sval si to všechno. Takže první letošní kapřík. Krásný. Tak jo. Tak děkuju, jsi nádherný a plav si dom. Tak štěloval jsem druhý prut a přišel tady záběr. V podstatě hnedka po nahození. No a bude to cejník. Ten už je pěkný. Tak si plav. Tak jak bývá zvykem, šudlám si s kamerou, dívám se na záběry, který už mám a přijde záběr. A bude to další cejn. Tak další záběr, takovej celkem prudkej. Ale kapr to není. Mám záběr na druhém prutu. Dvojitý záběr a zase cejn. Je tady další den a já jdu dneska na revír, na kterým jsem ještě nikdy nebyl. Tohleto místo znám, chodili jsme tady na procházky, už jsem tady párkrát byl, ale na rybách nikdy, takže dneska jdu udělat takovou průzkumnou výpravu a uvidíme, jak to dopadne. Šel jsem tady kousíček, našel jsem rybník a spoustu rybářských míst je tamhle naproti, ale přímo zatím vede cyklostezka, tamhle nějaký penzion nebo co to je. A já mám radši, když jsem na těch místech sám a nikdo mě nechodí za zádama. Takže jsem šel na druhou stranu a tady je teda takový krpál, ale tady dole jsou vysezený místa. Je tam krásný plácek a tady je taková zátoka. Takže to zkusím tady.
místo si myslím, že je úplně nádherný. Těším se, jsem zvědavý. Krmit budu dneska zase česnekem jako včera. Takže mám tady ten červený česnek, plus tady mám ještě zbytek tady toho červeného kaprového krmení. Takže jsem to takhle smíchal dohromady. A na jeden háček dám česnekovou dumbbellsku, tak jako včera. A na druhý zkusím dát tady ten půlnoční pomeranč, ten je trošku větší. Tak uvidíme. Něco malého tam je, tak jsem zvědavý. Já vůbec nevím, co je tady za ryby. Akorát mně přijde teda, že tady lovíjou dravci. Cejník. V dlouhé době, ale přišel záběr. Minulá výprava přinesla jenom ty 2 cejny a potom jsem šel domů, nicméně bylo tam krásně, takže se tam určitě ještě vrátím. A dneska je 3. den a tady to video bych zakončil posezením na mým loňským nejoblíbenějším místě. Takže pruty už mám nahozený, mám tam zase česnek a čekám, jestli i první letošní návštěva tady něco přinese. Tak, přišel první záběr na tu větší kuličku půlnoční pomeranč a uvidíme, co to bude. Malej kapr nebo velký cejn, je to takový něco mezi. No, a to by mohl být kapřík možná. Se nechal strašně přitahovat. Teďka udělal výpad tady u břehu. A s ním táhnu ještě větev. Jo, je to kapřík, ale... No, to je takový nešťastný s tou větví. Ne, on se pustil. Škoda. To je ta větev, no. Tak snad přijde další. Tak, přišel další záběr. Takovej podobnýho ražení jak předtím, bych řekl. Ale taky by to mohl být malej kapřík. Pisáček to vypadá. Budou možná násaďáci. Hladoví. Já teda to vůbec nesleduju, jak se to zadybňuje a tak, takže jako netuším. Tak a je tam. Tak, musel jsem si vyřídit důležitý hovor. Každopádně zvládl jsem u toho i kapříka. Krasavec, takový široký, takový placatý. Tak jo. Tak plav domů. Tak, přišel další záběr. Už jsem chtěl přehazovat pruty. On visí na ty větvi, já ho tahám z vody úplně. Do pičic. No. No, tak to nevím, jak udělám.
teď přišel záběr. Tady ten teda naprosto na jistotu vypálil hnedka tady do těch stromů. A je tam. Já se dneska loučím, krásně jsem si zachytal, moc jsem si to užil a příště snad zase u vody.